řekněme, že už tady prostředí, ve kterém si povídáme o rozšířených stavech vědomí a o smrti, už by pro nás mohlo být v něčem důvěrně známo nebo spíš známější. A dneska v tomto setkání jsme se nějak domluvili, rozhodli, že zaměříme svou pozornost na to, jak tyhle ty roviny probíhají v Indii. Já jsem třeba v Indii nikde byl a proto si myslím, že by se o tom měl mluvit hlavně ty. Jak to tam teda probíhá? Čím je ta Indie v těch typická, charakteristická? No tak Indie je samozřejmě veliká kultura, že jo. V těch dávných dobách ten vliv té Indie byl ten kulturní a daleko větší než teď třeba. Teď vidíme, že se to vlastně objevuje až tam v pokoji, že jo. Celý schod a vlastně prostřednictví buddhismu zasáhl. Vlastně celou Asii, že jo. A ta snaha vlastně o to poznání, o to vnitřní kontemplaci, tam je od té nepaměti, že jo, ty nejstarší texty. Vlastně Mahabharata, Bhagavad Gita, Upanishady, Vedy. To všechno vlastně je, samozřejmě je tam nějaká magie, užitá, praktické věci. Ale od začátku tam je i to snaha o to poznání, že jo, proč tu jsme kam jdeme. Věčné otázky a zabírá se toho právě ta indická filozofie kultura různými směry. Ale většinou jde cestou toho vnitřního panelu, toho z toho poznání sebe sám. Ty kontemplace. A to Mohenjo-daro, to je, že já když jsem studoval vlastně ty předindoevropské kultury, tak pokud vím, to je situovaný taky někam tam, ne? Prostě do téhle oblasti. Ano, Mohenjo-daro je v současné době v Pakistánu, což ještě do nedávna byla součást Indie. Ale těch kultur je tam víc, jako je tam, který jsou propojený s tou Mohenjo-darovskou kulturou. Je to třeba Lotal, který je v Gujaratu. Vy vlastně našli písmo 10 000 let staré. Je to celá kultura řeky Sarasvatý, která vlastně je byla dlouho považovaná za legendární, byla nevyschlá. Ale ze satelitních snímků si zjistil, že právě tam něco bylo a potom po archeologických pracích se našly velice zajímavé nálezy, takže vlastně i tam kultura Mohenjo-dara se datuje čím dál tím hlouběji. A vlastně zajímavé je to tím, že tam ty takové ty jakoby z našeho pohledu prastaré kultury, tak tam nebyly vlastně žádné chrámy, tam nebyla armáda, tam nebyly nějaké kulty, bylo to vlastně takové trošku podobně jako v staré Krétě, že se tam žilo tak jako mohli bychom říct tak pro radost. Mm-hmm. To znamená, že ten indoevropský vliv tam skutečně jako zamíchal kartonu. No, tak určitě se změnilo jako po těch všech nájezdech a nádech, ale ta stará Indie má v sobě takovou tu dnešenou moudrost a radost toho života. Já vím, že jsem právě, a to mě hodně zaujalo, ale píše o tom, že ty archeologové mluví o takzvané technologické nehybnosti, speciálně u toho Mohenjo-dara. 5500 let se vlastně nezměnil aparát, ve kterém ty lidi žili. Jo? Byly stejné hrnky, stejné židle, stejné stavby. A právě už ty archeologové sází na to, že tahle ta technologická nehybnost vlastně znamená kontemplativnost, že ty lidi mají aparát, nepotřebují mít jiný talíř. Oni se nořejí do sebe, oni vlastně kontemplují, oni jako naplňují, řekněme, jako lidský poslání v tom vnitřním kontemplativním slova smyslu. Tak to rozhodně, ale tak je dobrý jako zároveň uvědomit, že Indie je kolebku matematiky, včetně té abstrakce její, co znamená nuly,
vytvoření nuly, plně nula. Nevím, co to je Mahabharata, což je jeden z těch nejstarších a největších vůbec dochovaných eposů do té verní. Se dočteme o letajících strojích, dočteme se o zbraních, které připomínají jedné zbraně. Takže vlastně ta minulost určitě byla mnohem pestřejší, než si dokážeme představit a než jak se učíme. Takže byla tam i určitě tam byl rozvoj i po té materiální stránce. Ano, bylo tam to nemateriální pojetí, že to, co v životu potřebuje pár nástrojů a pak jdu nějakou vnitřní cestou nebo společně vnitřní cestou. A určitě tam byl i ten velký, řekl bych, materiální rozvoj. Podle mě vždycky vlastně se přiznám vyvolávat otázky, speciálně u té Bhagavad Gita, kde se popisují nějaké boje a války. Já prostě mám tendenci to vnímat jako astrální procesy. Ale zajímalo mě, jak to vidíš ty, který si v té země teda strávil nějaký čas a mluvil s lidmi, setkával se s tím prostředím. No tak Indie je vlastně takovým velkým i zmaterializování právě těch toho spektra života, těch protikladů. Že tam je vlastně od toho vlastně žít bez ničeho, nahý, jenom prostě tím poznáním. To jsou ty nágore, které se vlastně oblékají jenom do popela. A pak zase naopak jako mít tu moc a vlastně, což jsou ty panovníci, ty, kteří skutečně jako i bojovali mezi sebou. Ale přesto všechno ta Indie byla i pro ten starověký svět něčím zvláštním, protože ona byla vegetariánská, byla jedna byla výhromělovná. I když ty války tam byly, nějaké to ona. Takže já říkám, je tam zpřítomněno opravdu velké spektrum toho života, který tě sdílíme na planetě Zemi. Tak v té Indii se to projevovalo po všech stránkách. To je zase až to rozkoši po askezi, o bohatství, vlastně nevlastně ničeho. To právě vytváří takové prostředí pro toho, kdo chce jít na nějakou lepší cestu. Vlastně umožňuje tu transformaci. Vlastně Indii myslím, že velkým teda velkou osobností, kterou dala Indie světu, je Buddha. Aha. A vlastně buddhismus tam krásně rozkvetl, teda už teda po smrti, po odchodu Buddhovi. A byla tam veliká nádherná univerzita v Nálandě, v Indii, kde se studovalo 10 000 mnichů z celého světa. Mm-hmm. Ty mniši tam žili z darů. A tam se neobyčejně rozpracovali hodně složité abstraktní filozofické systémy. Prostě je to asi složité to v krátkosti přiblížit, ale tam vlastně základní pojem je ta prázdnota, která je jediným nepodmíněným jevem a všechny ostatní věci, které vidíme, nám jsou podmíněné. A to, aby jsme pochopili ty podmíněné jevy, tak k tomu vlastně oni taky vypracovali určitá myšlenková lemata a tím transformujícím lematem je, že vlastně není to ani tak, ani tak. Je vlastně ten náš život je iluze i není iluze. To když jako do toho se ponoříme, je třeba smrt je konec a není nic, že platí obojí. To znamená paradoxní vlastně vysvětlení. No ono to vypadá jako paradoxní, protože my to můžeme pojmout s naším běžným myšlením. Proto je tam to ani, aby jsme se na to podívali z jiného pohledu, který ano. Už teda jako přesahuje běžné kalpány. A ten pohled je právě ten transformační, kontemplační, který nás přivede všechno do té jiné kvality
Ano. Nemyšlení. Víš, co mě k tomu vlastně napadá? Já se občas snažím tady to na těch přednáškách jako přiblížit, ale není to moc jednoduchý. Jo. Přišel jsem na to přes nějakého Indiána, který mluvil o tom, že každá rasa reprezentuje určitý živel. On říkal, rasa bílá, která se považuje za nadřazenou, reprezentuje živel ohně. Ten byl psychologicky odpovídal vlastně intuice. Rasa černá reprezentuje živel vody, což by odpovídalo cítění, citu. Rasa červená, indiánská, říkáme indiáni, reprezentuje živel země, což vlastně znamená vnímání, jako psychologicky. A rasa žlutá, tedy ten východ, reprezentuje živel vzduchu, to znamená myšlení, proto právě vlastně chápu to, o čem ty mluvíš, jako dokonale rozvinutý myšlení, ale přesto si myslím, že je tady ještě jeden mnohem zajímavější aspekt, na který se pořád zapomíná. Ten Indián řekl, všechny čtyři rasy by měly být zastoupený třeba ve společné lidské radě, protože jinak je to třínohej kůň. Ten může dobře chodit, ale nikdy si nezaběhá. A je připadá na to nejzvláštnější, že já si prostě myslím, třeba mi řekne, že to je hloupost, ale že Indové reprezentují pro mě rasu hnědou a nevnímám je úplně jako žlutou rasu, jako příslušníky žlutý rasy. A proto si myslím, že oni vlastně reprezentují tu kvintesenci. Že v momentě, kdy se ty čtyři rasy propojí, řekněme voda, oheň, země a vzduch, vytvoří kvaternitu, tak už je připravená kvintesence. To znamená vlastně jako ještě jemnější energie, kterou z mýho pohledu reprezentují vlastně Indové nebo Indien. A jako kdyby na to bylo zapomenuto, protože se ztratila i ta kvaternita, ta je taky rozbitá. Ten Indián tehdy říkal, bílá rasa byla vždycky respektovaná ne kvůli síle, kterou reprezentuje, ale kvůli intuici, to znamená, vy jste byli nositeli vize, kterou ostatní respektovali. Vy jste se pak stali dobyvatelé materiálních hodnot, že ta vize se materializovala, to znamená poklesla jako na fakt hlubokou, jaksi do hlubokého nevědomí. Ale zdá se mi, pokud by vůbec byl nějaký vývoj, který by znovu vedl třeba k té kvaternitě, to znamená propojení těch sil, že by znovu dávalo smysl i pro ten celek dostávat si k té kvintesenci, jo? Proto si myslím, že mluvíme vlastně o zapomenutém světě. V jistém smyslu. Který tu je latentně přítomen, ale k nám nějak nemůže, nebo my nemůžeme k němu. Jo? On tam je jako takový zvláštní sen, pro nás nedostupný. No tak proto říkám, že vlastně Indie je jakoby přítomná téměř vše v tom, co my známe z toho života. A vlastně je tam mnoho věcí přivedených dokonalosti, například sanskrt, ten vlastně starý jazyk staré Indie, něco jako proevropolatina, tak je v podstatě lingvisticky nejdokonalejším jazykem, co se týče uchopování, převedení vlastně té naší vnímané reality do slov, tvoření slov. Tak v tom nemá obdoby mezi zachovanými jazyky. A zajímavé, jak jsi říkal o těch různých, tak třeba na Andamanské ostrově, které jsou součástí Indie, vlastně oni jsou zavřené, tam jsou opravdu ještě nekontaktované kmeny, tak tam jakoby žijí jakoby různé ty rasy, které jsou přítomny, posledem několi, tak tam jsou jakoby soustředěny, je to jakoby taková grécká banka těch ras, dá se tak taky říct. Z hlediska toho, co se mi dostalo za informace od odborníků, kteří tam často jediný mají přístup na některé ty ostrovy, tak ta Indie prostě je pro nás velkou inspirací. No. Já mnoha směrech, že v kultuře, v hudbě, v umění. Prostě. No, oni mají přece čtvrttóny, že oni vlastně naprosto běžně používají čtvrttóny. To není úplně,
to tady liché rytmy. Přesně, liché rytmy. A jak ji obdivuhodně střídají, jako, že je celá ta hudba. A všechno to ale s úžasným sepětí právě s tím jakoby řádem. On mi říkal, oni vlastně tak se napojili na ty principy přírodní, že se říkal, že když se zahrála noční ráka ve dne, tak se prostě zatměl. Ale oni to neudělali, protože oni hráli vždycky v souladu s tou přírodou, ale prostě uměli se na to napojit tak, že v tom byla ta síla, která pak osadali posluchače, že to sdílení, to umění a všechno je vlastně bylo velice silné, že tam jsou koncerty, které probíhají několik dní, že u nás teď taky jsou festivaly, ale tam to je prostě od nepaměti takové, že se na koncertech žilo, zbývalo, sdílelo, tak jenom nevím. Řada věcí si myslím, že ještě teprve dojde do cenění, co nám ta Indie jako poskytuje. No, svěra. Já si myslím, že ještě tady je, řekněme, jedna otázka, kterou bychom neměli úplně pominout, a to je ten kastový systém. Ten tam byl vždycky, nebo je to taky vlastně dědictví toho indoevropského vlivu? Víš o tom něco? No, kastový systém tam byl rozhodně před příchodem Angličanů, ale on je jakoby trošku využil k obrazu svému. A jakoby v té ideální podobě má vlastně pomáhat k tomu, aby každý našel své místo v té společnosti. Uplatnění, rozvinul sebe v rámci toho. Takže jako každý má svoje nějaké zařazení a tím přispívá tomu celku. Jo? Že vlastně jakože všichni jsou jedna bytost a ty kasy tvoří jednotlivé části těla té bytosti. A v té souhře společné ta společnost funguje. Takže to je ideální koncept těch kast, ale samozřejmě časem to vedlo k různému rozdělení tomu kastovnictví, že jedna kasta třeba se dívá trochu otažitě na druhou a tak dále, což by nemělo, protože tam to spirituáce právě je tím původním hybatelem. Je to vlastně jakoby rozvinutí toho, co nacházíme u těch přírodních národů, které ještě žijí v malých vesničkách po Amácky, kdy vlastně to společenství vždycky pomáhá tomu danému člověku najít to své místo. Třeba má nějaký handicap, ale něčím je dobrý a to společenství to na ně vidí a pomáhá mu to uplatnit to, čím může být dobrý, přínosný pro ty druhé. Takže to asi byl původní smysl, ale ono to dostalo vlastně úplně jinou energii těm evropským, řekněme, egoismem. Tak myslím, že dneska jsme svědky mnoha věcí, které nabrali úplně jiný směr, než původně. Včetně demokracie. Ano, ano. Ale zase zajímavé je, že ta Indie se nakonec ubránila prostřednictvím třeba toho Gandhiho, v podstatě svým vlastním způsobem, svým vlastním jazykem, svým vlastní kulturou, oproti tomu násilí, který je u nás běžný. A vlastně, jak říká někdo ten Hawking, že tam jako vibrace Anglie byla někde na 150, zatímco Mahatma vibrovala někde na 60, a teda na 600. A jenom tento nepoměr vibrační vlastně shodil indickou koloniální nadvládu nad tou Indií. Že? Právě, no, takže to neřešit ty konflikty násilím jako je velký příklad. Teda ten současné Indie, tak to je ale i to známý výrok, buďte tou změnou, kterou chcete vidět, tak to je velký živý odkaz, byla tam příklad, no, že nemusíme vyvinout prostě nějaké násilí, boje a protesty, stačí, když vlastně změníme své myšlení. A to je to nejtěžší, že ho změnit. A jak změním svoje myšlení, tak se to okolí mění. Mění se všechno. Mění se vlastně ty přírodní zákony, společenské zákony. Ano, změní se prožívání. To, jak člověk vlastně dekoduje realitu, že jak on sám ji vlastně jako rozumí, jak ji chápe.
prožívá jinak. A možná, že to je dobrá chvíle se dotknout té jogy. Protože pokud vím, jeden z největších darů, který chápeme tak trochu už i my, ale myslím, že to je velmi vzdáleně, je yoga. Ano, yoga vlastně, to jog je spojení s tím božstvím k nám, že je to vlastně návrat k tomu zdroji, z kterého jsme přišli. A je to prostě, že yoga je úžasný systém, který vlastně se dotýká všech složek naší bytosti, jakože jsme my všichni multidimenzionální bytosti rozprostřené v mnoha světech, které třeba teď nevnímáme běžně. Tak yoga pečuje o všechny ty složky, všechny rozvíjí a se navrací nás k tomu, k sobě samému, k tomu, k té podstatě, ale zároveň rozvíjí naše schopnosti k tomu, aby jsme byli platní právě pro sebe i pro ty druhé, pro ten svět. To jsou věci, které už jsme tady vlastně říkali, ale v té józe jsou opravdu jako bytostně zpřítomněné. Ty techniky všechny, co jsou tam, k tomu směřují. Že vlastně tam je možný ta rozvoj těch neobyčejných schopností, zvláštní, že my sobě pokládáme za neobyčejné schopnosti, ale všechno to má sloužit právě ke štěstí těch druhých. Všechno mi vypouží to pro ten celek, protože jedině tak to má smysl, že když začne člověk používat pro sebe, tak snadno ulíte, že to umí velkou moc, víc vaše schopnosti, tak to, jak se s ním špatně nakládá, vidíme i dnes, že no. Stačí, že bude hodně peněz. Tak... A ono to vlastně narušuje harmonii toho celku. Že? Takže právě, jako když se to zprostřed a stíhá pro společenství, tak může třeba naše dobré věci. A mně se teda hodně líbí, že yoga má mnoho významů, samozřejmě to slovo, ale některý z těch významů třeba směřují k něčemu jako uzda nebo jařmo, jakoby spoutání vlastně. A mně se na tom hrozně líbí, že ten jogín, jako tady, že nikdo nesnáší, když je nějak spoutávaný, když by měl se nějak omezovat, ale ten jogín se vlastně dobrovolně omezuje, on dobrovolně spoutává sám sebe, aby našel svobodu. To je velice zajímavý paradox. Jo, tak tam je právě celá řada těch technik, které vlastně nám připadají podivné, nebo až je to bude provokativní, nebo úplně jako nepřijatelné. Ale to právě vychází z toho, že my si neuvědomujeme, jak moc jsme spoutáni, že jsme takzvaně, když se řeknu lidově, jak jsme zmáklí, že systémem, výchovou, i sami sebe zamotáváme. Ale hlavně ta společnost, určité struktury nás chtějí prostě být k obrazu svému, poslušné, bojácné, neodbojné, tak ta yoga právě je vnitřní, cestou vnitřnímu osvobození a používá v tom často techniky, které třeba vypadají pro nás třeba asketicky nebo provokativně. Ale je to nějaký dočasný nástroj k tomu, aby jsme se osvobodili z toho tvrdého jádra nánosu, které svírá vlastně to naši vnitřní svobodu a ten náš vnitřní rozlet. Tak tomu jsou ty techniky opravdu výborné, jsou výborně vymyšlené, jsou osvědčené, fungují. Ale myslím, že kdo se do toho ponoří, tak to musí ocenit. Všem takové jednoduché meditace, jako soustředění se na dech, nebo zvolní vydýchání, vnímat pohyb svůj vědomě, to jsou věci, které můžou změnit život. Mě zase změní toto prožívání, změní to ten způsob běžně podvědomý, bezděčný, napůl bezduchy, který je nám vlastní, že? Který je nám jakoby vnucovaný od malička. Zatímco ten jogín, z určitého pohledu ten Eliade, mně se líbí, jak on to říká, když potom jako popisuje ty jednotlivé fáze, kterými ten jogín prochází a říká, ten jogín vlastně odmítá vše, co nějak souvisí se životem, jakoby pohyb,
ztrácení času, prázdné myšlenky, zbytečné řeči, zábavu, rozptylování. Jo, to všechno by se řeklo, co reprezentuje jako euroamerický systém. Neogin striktně odmítá, až do toho, že odmítne pohyb, nakonec odmítne i dech, aby získal věm nekonečna a věm věčnosti. Věm! Ne jako, že si to něco přečte. On chce vnímat nekonečno. On chce vnímat věčnost. A tím, že všechno tohle odmítne, tak se dostane k jádru, teda té existence, ducha. A to je považováno za překonání lidského údělu. To je vlastně, to je ten jogin, že jo? To je ten jako teda probuzený, to je ten, který už se jako vlastně, už jsme to tady jednou říkali, že je ten, který je sice živý, ale vlastně už mrtvej. Tak v tom duchu. No, v tom to je dobré vlastně ještě spokrát takové základní věci, že v tom lidském konceptu vlastně žijeme v iluzi, bohyně Maya vytvořila iluzi celý tento svět, který my vnímáme jako projevený, ale i neprojevený, jemnohmotný. A my v něm jako bytosti procházíme nesčetným koloběhem životu, tou samsárou. A samozřejmě je to udělané tak, že je to velice chytlavé, že nám se to baví vlastně vstupovat do různých těch. I když prochází na utrpením a těžkými fázemi života, tak nám se to prostě baví to pořád dokola. Vstupovat do toho, absolvovat různé role, měnit si, střídat si, poznávat se. A evidentně tak baví toho tvůrce, že jo? Protože to tak udělal. Ale cílem v tom indickém konceptu je vymanit se z toho koloběhu, ten samsáru. Jakoby prohlédnout to, že to je opravdu nějaká iluze, která je donekonečná a vlastně nemá jako nic hlubšího v sobě, naopak to hlubší je vrátit celé té podstaty. A k tomu vlastně směřují všechny ty techniky, praktiky, volby a celá ta filozofie a duchovní kultura Indie je jednoznačně zaměřená tímto směrem. Jedna z věcí, na kterou bychom určitě neměli zapomenout, je to, jak ty jsi řekl, Maya vlastně zaplétá toho, my jsme ho nezmínili, že toho Purušu, který je původně vlastně nezaujatý, nezúčastněný pozorovatel, dalo by se říct ten tvůrce. Mám dojem, že ta otázka, že se jí vlastně nikomu nepodařilo úplně dobře zodpovědět, protože jako proč to ta Maya vlastně dělá, není jasný nikomu. Protože ona ho zaplétá, tím ho uspává, ale celý to dělá proto, aby ho probudila, takže jsme zase zpátky u nějakých paradoxů, na který opět není žádná jednoznačná odpověď. Ale vraťme se k tomu praktickému, co z toho plyne. Jestliže Purusha, což je teda ta božská jiskra v člověku, je zamotaný, zapletený a zapomíná na sebe v tom tanci té Máji, tak se dostává do stavu, který už není tak bdělej, řeklo by se, že to je vlastně nevědomost. A tato nevědomost plodí velmi zajímavou zákonitost nebo posloupnost zákonitosti, který indická filozofie označuje jako zákon karmy. Ano, zákon karmy vlastně je zjednodušeně řečeno to, co nás tím životem vede. To znamená, že se nám všechno vrací. Dobré v dobrém, zlé v méně příznivém, takže všechny činy, myšlenky, emoce, co vyzařujeme, se k nám zase vrací zpátky. A my se vlastně díky tomu učíme s tím zacházet, takže karma je i učitel, vede nás s tím životem. No a takže proto vlastně v rámci té samsáry vstupujeme do těch různých, jakoby máme možnost vstupovat do různých rolí a nahlídnout třeba to, co jsme v tom předchozím životě nenahlédli, tak dostaneme další možnost, kterou obvykle nevyužijeme, takže to pokračuje do opravdu bezpočtu životů, kterými procházíme podle toho konceptu. A samozřejmě karma je jakoby zákon, ale není to nic, s čím by se taky nedal pracovat.
Takže všechno to je součást nějakého toho mentálního konstruktu, ta virtuální reality máji. A jak karma se dá měnit, rozpouštět, to vlastně na nás, jak vědomě vstupujeme do všech těch věcí a jak se jimi necháme vést.